jsme v obci jménem Lísky. A tu jdu už po druhé, protože okolo Slavkova obrana je uzavírka. A tak když se jede od Uherského Hradiště, tak se dá jet i tady touto zkratkou, na které je trošku horší cesta, je to dál. Ale je to tu zase na druhou stranu docela pěkné. Vlastně jedeme z Lísek směrem na Litenčice, které by měly být asi 4 km daleko. A pak se dá vlastně jet směrem na Ivanovice na Hané. A tam se dá najít na D1 a do Brna. Tak se jdeme projet. Asi bych to tady nikomu nedoporučoval na velice ostrou jízdu, ale na takové svižné kochací tempo si myslím, že to je docela v pohodě. A jo, a tady budou asi 2 esíčka. To ještě ne? Jo, tady bude první esíčko. Stoupání a nikde nic. Asi tím chtěli říct, že to mělo být 12% klesání. No je vidět, že to je zapadákov, nemají to ani na pořádné cesty. Značku z 12 stupňů měli pro jistotu dát radši sem. A nějaký turbo dieslu, že by se posralo turbo. Thank you.
toto nemám rád. Je ten kontrast. Ale lesík pěkný. Někdo měl podobný nápad jako já, akorát z opačné strany. Když na takovou cestu by asi bylo ideální nějaké cenduro. Můj cesták je na to takový už trošku tvrdší. Hop. Wow. Taxík a tady? To je tady na této cestě asi největší zapadákov z Kavsko. No tak na to tak rozku. Někdy si říkám, že kdyby se vymluvili na historické důvody, tak jako třeba to, že ve Vlčnově mají kus jedné ulice udělaný kočičíma hlavama, neopravený, nebo opravený, ale kočičíma hlavama, kvůli tomu, aby to bylo prostě historické, jo? Že jsou fotky, když byla jízda králů, tak aby tam prostě furt byly ty šutry. Hromada peněz by se ušetřila, kdyby prostě řekli, no my tady ty cesty necháváme v takovém stavu schválně, jako z historického důvodu. Aby se lidé mohli podívat, jaké byly třeba cesty za soudruha Gottwalda, nebo já nevím. Tak. V Morkovicích se odbočí doleva. A pak už to bude kousek na Ivanovice. Ano. Do Kačlavice. Zajímavý název. OK, hop. Ta-ta-ta. Snáda. No, nechám si to trošku vyvětrat. Dobré. Myslím, že toto je
nejlepší vesnice na celé cestě. Pornice. Tady mají porno zadarmo? A tu jedničku jsem tam zařadit nechtěl. Výborně, 50, ano. A je zajímavé, že hned vedle Pornic jsou Prasklice. Náhoda? Nevím. V tom případě by ještě mohly být někde vedle nějaké zadnice. Nebo nějaká zadnice. Nevím, jak to by se skloňovalo. Oh, to byl krásný kanál. Nazdár. Někdy příště v Pornicích. Myslím, že tady v noci jde o život. Takové škaredé, prostě. Pačlavice. Asi to trochu vyvětrám. Ono v tom dnešním horku, když člověk najde aspoň těch 110, aby mu do helmy foukalo vrchem, tak je docela horko. Duben, ale už taková horka. Sranda. No. Taková středisková vesnička. Obrovská náves. Dobré. Tak za chvilku už budu z těchto zapadákovů, ale pěkných, venku. Protože jakmile se přiblížím k Ivanovicím, tak tam už bude D1. A poté normálně můžu po dálnici. Jestli tam i teď byl nějaký pavouk, to už tam není. Jihomoravský kraj, okres Vyškov. Hop. No. Ani Jihomoravský kraj ty cesty nemá. Kdo ví jaké. Dědkovice z D. Dědkovice z D by byly asi moc ofenzivní. Kolik vám je? 70, a kde bydlíte? V Dětkovicích, haha. By asi vadilo.
závodní oktávka. Hm. Penice, tak tady asi nemají žádné šváby. Ta se soustředila na tom kole. No jo. Cukrárna. To už prostě nevypadá jako takový zaprákov, je vidět, že dálnice už je blízko. Čím se nechci chovat jako nějaký Pražák, ale protože nejsem, ale je tu méně neomítnutých baráků, když třeba tento. No. A tady má asi náš pan předseda vlády Bureš Agro. Je to jeho? Není? Jeho. Tady drby určitě krásně rostla řepka. Na takovém poli. Tam, kde chceme být, na naší milované D1. Na dálnici se prostě musí zabrat. Tak, zase někdy na shledanou.